A pane Antone, co kdybychom se ještě někde zastavili na skleničku? Šel bych rád, ale brzy ráno vstává. Myslel jsem, že máte svobodné povolání. Ano, ale každý den si nařídím budíka na 6. Vstanu, zapálím si, stoupnu si k oknu a pozoruji, jak venku pracující spěchají budovat. Považte, pane docente, že někteří dokonce utíkají. Neuvěřitelné. Víte, jak sladce se potom spí do 10? No, to je přece... To je kruté. Opravdu? Ale od koho?